Já už ho vidím na zem. Ne, jo. Tak se ochladilo, tak Julka bude vypadit. Víte, na to máme se přestou. Fuj, pusto. Ty trloniu. Tak já to házím tak. Už se práší. A moje kůka. Ale přeskočila, jela, aby jí neublížila. Kde? Pěkně se vybrala. Jak to, že jsi to čopnul? Také sliny. Je do hlavy. Kubo! Bum do hlavy. Teda, to jsem radši neslyšela. No. Já myslela, že jsem se přeslechla. Nechci se vysmrkat, Jakube? Ne. Ne? Ne. Nech toho. Jo. Nech půj, děj. Půj bude potom dělat na balónky. Čulo. Hoď to Michalovi. Hoď to Michalovi. No dobře si tak. Tak. Teď aby byla pryč. Není poslouchat, tak to má. Fuj, Luča. Fuj. Kubo, není říká se fuj. Dej. Na balón. Aha. Tak jo. Dej balón. Dej. Puš. Ne, fuj. Dej. Tak nechce, že bych si hrál. No. Oh. To si zapomínáš potahovat. A tady na se neschovávej. Dej. Jožinko, já jsem se lek. Běda. Tady už nenahadím. Nej. Nech jí napít, máš jízdu. Se taky napí, Kubo. Nemáš čo? Neběž, utíkej si. Nedělej. Papa, tatar? Papa nebo tatar? Au, daj hlava. Prošu. Tak je nechal. Kuba, nes si tu minerálku a do litru. Honem. Jo. Umyj si pračky. Slyšel jsi, že se máš napít? Jo. A pary. Mazej si, umyj si ruky. No.